středního pootaví Strakonice připravilo zajímavou výstavu nazvanou Pohádková země Vítězslavy Klimtové. V kapitulní síni Strakonického hradu se zabydlili skřítkové, vodníci, elfíci, čerti a ježibaby, známé spisovatelky a ilustrátorky Vítězslavy Klimtové. Při přípravě výstavy Pohádková země její kurátorka Věra Řáhová si mi strávila celý týden a některé z nich si stačila zamilovat. Dědečka semínkáře, který je tady přímo za váma, tak to je můj oblíbený jakoby skřítek a potom mám ráda houbábinky. Proto jsem vlastně zvolila i dnešní kostým ježibaby, abych mezi ně zapadla. Přenést pohádkový svět Vítězslavy Klimtové do Strakonického hradu nebylo tak úplně jednoduché. Musela jsem párkrát navštívit les ohradu mých rodičů, kde jsem pozbírala různé větve, listy. Šišky jsme vlastně už měli tady v archivu připravené od Vánoc, tady ze stromů, co byly na náměstí. A potom vlastně jsem týden v kuse instalovala přímo zde v kapitulní síni. Vítězslava Klimtová vytvořila více než 700 různě velkých loutek, napsala a ilustrovala téměř 20 knížek pro děti i dospělé. Její pohádková země je ve srovnání se skutečným světem malinkatá, obehnaná ještě menším plotem, který však žádné zlo nepřekoná, neboť v této pohádkové zemi vládne láska a cit. Objevit skřítka chce ale velkou fantazii. Vítězslava Klimtová prý jednou doma otevřela šatník, ze kterého něco vylétlo. Domnívala se, že to byl mol, ale nebyl. Byl to upírek šatní. Jo? Tak tím to začalo. A proč jsem se s ním domluvila, tak od té doby se ke mně skřici táhnou, já jim vyprávím o lidech a oni mě vyprávějí o jejich světě. Nedalo nám to a zeptali jsme se dětského návštěvníka výstavy, zda už někdy viděl nějakého skřítka. Ne. A budeš ho hledat? Možná. Když jsem stavěl domečky, tak se mi tam místo skřítku ubydleli podzemní pavouci. Během vernisáže v kapitulní síni Vítězslava Klimtová vyzvala všechny přítomné, aby soused souseda navzájem pohladil. Když tak učiní, stanou se z nich opět vnímavé děti. A o to jde v pohádkové zemi. Víte, o nic jiného. Takže se pohladte a kdykoliv půjdete někde a někdo se bude mračit, tak ho pohladte, i když se strašně lekne. Moudrá spisovatelka nám ještě prozradila, čím se ona sama ve svém životě řídí. Já vám dám 3 rady z pohádkové země, jestli můžu. První rada je, nikdy nikam nespěchejte. Všechno v životě na vás počká, to důležitý. Druhá rada je, nikdy si nedělejte žádný starosti dopředu. Až přijde problém, tak ho vyřešíte. A třetí rada je, nikdy se ničeho nebojte. Protože se není čeho bát.